Je pravda, že naše společnost schudne a schudne především na základě toho, že lidé, kteří jsou zaměstnaní a berou platy, že ty platy nerostou, teďka už klesají nějakou dobu podstatně. De facto tím se zamezí inflační spirále, ale bohužel tím, že lidé budou chudnout. Čili v tom smyslu opravdu známka určité férovosti ve společnosti je snažit se pomoct těm, ale je to jsou... zároveň reálné? Je to reálné, v jiných zemích to je. Já říkám, v Americe mzdy rostou velice rychle, ale ne dostatečně rychle na to, aby se vyrovnala poptávka s nabídkou, a proto je tam ten trh určitou dobu přehrátý. Ve chvíli, kdy se vyrovná, protože mzdy budou tak vysoké, že se vyrovná poptávka s nabídkou, tak ten trh přestane být přehrátý. U nás ty mzdy nerostou, čili to není přehrátý trh.